let a já nevím, co mám dělat. Můžeš mě poradit? Počkej, nemu odcházej a mluv nahlas, já tě neslyším. Nevíš aspoň číslo na hasiče, že bych tam zavolal? Co? Jo. A jaký číslo? 150. 160. 150. Jo, 140, aha. 150. A jo, a oni psali na internetu, že tu televizi mám polit jakože benzínem, že přestane hořet, tak jsem to udělal. Ono to chytlo ještě víc, ta svině. Co mám dělat? Nevíš? Ne. To je špatný, protože jako já jsem tady měl namalovanou oranžovou zeď, ne? Od toho, jak to jiskří, tak je najednou černá ta zeď, jako. A pravdě nevím, co s tím mám dělat, ona se furt začerňuje. Když otevřu okno, tak ten kouř letí ven, aby si někdo nemyslel, že vařím palačinky a nechtěl mě to jít sežrat, víš? Jo, takhle. A co děláš? Hraju Minecraft. Já taky, protože přemýšlím, jak to mám uhasit, no. No, to je všechno. To je sranda. A na jakým serveru hraješ? Žádný. Aha, takže ty hraješ Minecraft a nehraješ Minecraft, jo, chápu to. Hraju na jednoho hráče. Já právě, že taky, no, nehraju pro jednoho hráče. Ale jak to mám uhasit? Ono to furt chytá a najednou mě začíná blíkat světlo, kdy tady byly duchové. Jo. No já vím, že jo, ale co s tím mám dělat? No to tak necháš, aspoň to bude mít takový pěkný. Jo, nech to tak, ty vole, seš blbej, teď mě tady zhoří barák. To jedno ne. No to není, kde budu bydlet? No nesměj se, to není moc vtipný, jako mě to... Mně to vtipně nepřijde. Hele, nedělej si ze mě srandu a řekni mě číslo na hasiče, jo, prosím tě. Nebo... To není vtipný tohle. Jak si to představuješ tady, člověče? Myslíš si, že kejvneš a budeš to... Řekni mi to číslo na hasiče, nebo to... Nech to schořet, on to za chvíli přestane. Jo, ono samo to přestane, jsi normální. Člověče, čím to mám uhasit? Čím to mám uhasit? Slyšíš mě? Benzínem. Morou, seš blbej. Podal to přece nemůžu uhasit, ne? Tak nějakým alkoholem. Alkoholem? Ježišmarja, plýtvat alkoholem. To je jak kdybych řekl, že tě vystřelím na Mars, jsi normální. Ježišmarja. Nech to být, on to schoří. Ale já nemůžu, já někde budu bydlet, jsi normální. Pod mostem. Jo, pod mostem. A kde ten most vemu? Myslíš si, že tady v Bavorově máme jako na mosty? Tady jsme rádi, že najdeme železo a prodáme ho do sběru. No. My nejsme jak vy tam v Asii, nebo kde to bydlíš. Nebo v Číně, promiň. Tak já se tě zeptám, jo? Bude ti to vadit jedna otázka, poslední, jo? Bude ti vadit, když to nebude na YouTubeku? No. Dobrý, tak ahoj.